já jsem další videjka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na mapu Halloween Maze. Ano, jak už jste si samozřejmě mohli všimnout, mám takovýhle krásný halloweenský skin. Ano, a to kvůli tomu, že momentálně teďko by měl být teda Halloween. Ano, je to tak. Takže dneska se právě podíváme na první takovou halloweenskou mapu, kterou v podstatě jsem chtěl točit už minulý rok, ale nakonec jsem ji netočil. Protože nevím, prostě nějaký nevěc byl čas, jo. Prostě jak jsem si ani asi nezpomněl, nevím. Prostě já vím, že jsem si chtěl jí zahrát, ale nezahrál jsem si ji, protože ta mapa je samozřejmě úplně totálně zase luxusní. Čušte na to. Máte tady customizovaný zase textury, že tady máte třeba takovýhle náhrobky, nebo prostě. Já nevím, jestli tohle je postava, anebo jestli to je jako jenom socha. WTF, nevím jako sakra, co si pod tím mám představit, ale. Musím říct, že ta mapa bude vypadat na 100% luxusně, co jsem tak viděl ten texture pack, tak to vypadá fakt skvěle. Ale zároveň vám chci teda ještě říct, že tenhle ten skin, který mám na sobě, vytvořila Ender Miriam, takže díky Ender Miriam, že jsi mi tenhle ten krásný skin vytvořila. Prostě hej, mi se hrozně líbí. Jako je peckový takovýhle halloweenský skin, kde mám úplně totálně otevřenou hubu. A nicméně ještě bych vám chtěl říct, že zítra vyjdou halloweenský lucky bloky a v neděli, pokud se všechno podaří, chci vydat jedno nějaký speciálnější halloweenský video, pokud se to všechno podaří, musím to ještě všechno dodat, takže držte mi palce. Nicméně, my se jdeme rychle do toho vydat, to je jedno, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba, nevím, klasicky 800 likeů, bylo by to vážně super a jdeme se do toho vrhnout. O čem je v podstatě tady ta minihra, nebo mapa, minihra, bude v podstatě jedno, protože ono to je minihra, tak je to v podstatě o tom, že bychom měli procházet takovým bludištěm, kde budou různý bossové a rozhodně to bude stát za to, protože tady budou hodně dost silní bossové. Máme se rozhodně na co těšit. Dáme start the game, at least one player must be playing, join players, dobrý, start the game. Teďko se nám vygeneruje náš. Wow, tak to je hustě, jak se to vytváří, jak se to generuje. To je po každý prostě jiný, WTF. Teď se nám vytváří náš krásný halloweenský maze. Teďka koukám, že mám dokonce i frame dropy. Jak se to generuje. Wow, za to se omlouvám, teda, že jsou takové frame dropy, ale no, hej, co se dá dělat. Dobrý. Ocitli jsme se teda momentálně, wow, mám o sobě takový krásný armor, ne, a ten sword je úplně taky totálně jiný. Mám o sobě armor a v podstatě, když otevřeme právě tu česku, tak se nám vždycky dají věci, což je taky super. Hned automaticky, oh, máme tady nějakého bose prvního. Kámo, nazdar. No, ubíráme docela dost, oh, dobrý, je po něm, nice. Takže prvního bose bychom měli, on to nebyla nic moc boss, ale týká se čuště na to, wow. To si děláte legraci, že on tady má v podstatě hrob, že to byl upír. To ne, ne. To jako vážně, že to byl upír, jo. To jako celkem zírám, no. Hej, tady jsou nějaký zomboni. Já je slyším. No jo, tak pojď sem. Hele, musíme si dávat pozor na tyhle ty zomboni, protože, hej, to nebude moc dobrý. Ty kráso, pojď, cajk. Nej za mnou? Ne, dobrý, jsem si myslel, že je za mnou, ty kráso. Dobrý, je to v pohodě. Oni jsou tady vedle mě. No jo, hej, hoši. Co vy tady děláte? Tak pojďte. Ještě pojď. Nice. Potka. Oh, další cápek, další upír. Lidi, další upír, tam má asi další tu kryptu svojí. Dobrý, je po něm. Oh, oh. To si děláte srandu, že mu to vylejzá takhle z děury. Ze země. To je jako nejmoc dobrý. No, no prostě my musíme dneska najít. Musíme najít cestu z tohohle bludiště. Takže já doufám, že se nám to podaří. Lidi, držte mi palce. Prostě nevím, jak dlouhá bude cesta. Fakt jako totálně nevím, jak bude dlouhá cesta. Doufám, že ne moc extra dlouhá. Jenom nesmíme umřít, protože když umřeme, tak se to podle mě resetuje. A budeme to dělat celý znova. Dobrý. Tak, já bych se měl vyhýlovat. Ty zhebneš, kamaráde. Neměl jsi sem chodit. Good. Jdu se kouknout schválně tady na tu čestku, jestli tady teda nějaká dobrý je tady. Found free cursed dust. Mám nějaký cursed dust, vůbec totálně nevím k čemu je. Jestli to nebude potom na vyvolání nějakého epického bose, to se ještě dozvíme. Ale my musíme jít tady těhle tím směrem, protože tam to, no tam to vlastně taky šlo. Tady vlastně docela dost, oh. To se mi moc nelíbí, hej ty kráso. Wow, nech mě kámo. Trefo, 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 ne. Do hajzlu. Vyhýluj se, kámo, vyhýluj se, dělej, vypadni.
Dobrý je to, je to v pohodě. Wow, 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 wow. Dobrý, je po něm. Good. Týká se, mám málo hápek jak svin. Jejda, to se, co jsem udělal, já jsem vyhodil meč! Bože, dobrý no, tak já jsem vyhodil meč, no já jsem fakt trotl. Nevím, kde ho mám. Lidi, já nevím, kde mám meč. Aha, já mám tady, aha. Ok, no, to je dobrý, mě se teda odebral jeden život. Což jako není moc dobrý, abych se přiznal, jako tohoto se mi nelíbí, tady mám nějaký look, ani nevím proč. Já půjdu jiným směrem, půjdeme tudy. Schválně, kam se dostaneme, jo. Co se stalo tady? Co jsem to slyšel? Tady se spavnou skeletoni, ne? Wow, kam jsme se to dostali? Oh, cože? Oni nás spadali tyhle ty... Wow, tak to je pěkně hustý. Teď bude další vampire, tak pojď. Pojď, upíre. Jsem tě asi neměl probouzet, co? Dobrý, je po něm, je po upírovi, krása. Vybereme si věci od něj, nice. Další curse dusty jsme získali. A no já se budu muset vidět vrátit zpátky, protože tady tudy já nemůžu. No a tady já už mám tady nějaký zombíky, ty krása, to se mi jako moc nelíbí. Já to schválně proskáču, kašleme na ně. Wow. Tohle se mi nelíbí už. Seberme curse dust. Wow, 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 tady už to vypadá docela dost špatně. Upíři, tyjo, tady po mně jdou všichni, ej, běžte do háje. První upír down. Umři už! Dobrý. Dobrý, pohoda, pohoda, pohoda. Nese. Pohodka, pohodka. Pojď ale, nesnáším tohoto útočení z 1.9, to je prostě totál nejvíc shit, dobrý. Wow, porazili jsme. Tohle se mi podařilo, tady tudy nemůžu a oh, za mnou je upír. Odkud se zase vzal? Hm, super no. Skvělý. Tady tohle můžu já zabít, ale já mám už jen jeden život lidi. Jak já to mám sakra udělat? Dobrý lidi, já jsem se dostal teďko trošičku daleko. Koukám, že tady RIP je. OK, to jsem asi neměl dělat. To jsem neměl dělat. To nebude moc dobrý, sakra vypadni odsuď. Vezmi věci a vypadni. Rychle vypadni, vypadni, bojuju mezi sebou. Dobrý, skeletona bych měl. Tamhle ty... Zombíky já dám na dvě rány, takže to je cajk. Ještě za mnou je nějaký zombík, nebo kde je sakra? Dobrý, mám to v pohodě. Jejda, no je tady, hele. Já to věděl. Jenže tahle ta cesta, co já jsem momentálně šel, tak ta je pěkně jako, pěkně na nic. Já jsem si tady vydal nějakou cestou. A to je fakt úplně totálně na nic. Já nevím tím pádem, kam mám jít, hej. Fakt jako, jsem dost jsem ztracený, abych se přiznal, no, takže... Doufám, že mi držíte palce lidi, abych to tady dal, no, tady tu se nikam nedostanu, hm, úžasný, no, co? Krása, že? He, co je tady nějaká enderčestka? Mám klíč nějaký, já musím najít dva klíče, OK? Boha, ne, další upír, boha, upír zase jde po mně. Já když jsem měl legraci, to se mi fakt jako nelíbí, já potřebuji najít ještě jeden klíč, lidi. Ještě jeden klíč a můžeme se dostat ven. Do hajzlu. Enderčestka, tady je upír, to se mi nelíbí, upír, toho nemáme rádi nikdo. Dobrý, tady vezmu tohle, díky, 4 curse dust jsem zase získal, další krása, děkuju. Beru další věci, krása. OK, co to tady je? Dobře, to je nějaký portál. Vůbec totálně nevím, kam jsem se to lidi dostal, jo. Ale beru to. Utek jsem jim aspoň. Takže schválně, kam se dostaneme teď. No, k zombíkům, skeletonům. To jsem přesně potřeboval, hej. Ne, já nevím lidi, jako potřebuji se dostat prostě pryč. Jasný, upír, proč ne? Co je tohleto? Aha. Mám tam hodit 16 toho curse dustu. A dostanu speciální item.
Raz, dva, tři, dobrý, 16. Candy bucket? What? To je nějaká brokovnice! Vidíte, to je nějaká brokovnice, cože? Tak to jdeme potom rychle vyzkoušet, až tady budeme mít víc zombíků, nebo dáme třeba na toho upíra, to zkusíme, jo? Nepřijde mi, že by se to nějak extra jako proti němu dalo využít. Možná až proti těm, no. Tak jo, no, tak poslední život, lidi. Proti těm skeletonům bychom to mohli zkusit využít, jo? Potom to zkusíme, jo? Tady si vezmeme věci, tady potom dál nic není, takže tady asi jako nic potom hledat dál nemůžu. Vezmu si tohleto do ruky a půjdeme na ně, no. Počkej, Janečko, tady jsem byl. Takže já budu muset tady tudy, hele. Wow, jo, funguje to na něj, funguje to na něj, funguje to na něj. Nice. Brokovnice dobrá, to se mi líbí. Nazdar, na jeden hit zombíka. Nazdar. Ty krásno, dobrá brokovka. Můžete prostě hitnout aspoň víc lidí najednou. Nebo lidí. Tady v tomto případě skeletonů. Když to vychází furt z toho boha, to se mi nelíbí. Sem. To se mi nelíbí lidi, já musím odsud zdrhnout. Zdrhneme sem. Jida. Ještě pojď. Ne. Do hajzlu. Sem neměl chodit. Uh-oh. Tady to nevypadá moc dobře. Druhý unlocked boss room. Lidi, odemkli jsme si bossovou roomku. Yes, jde tady, rychle, vlez tam. Jsem tady. Vem si mě. Aha, to je teprve první. To je první floor. To si ze mě děláte legraci. Tohle je teprve první floor. A Frankenstein je po mně! On měl nějaký, co to byl, nějaký speed! WTF, lidi, WTF. Rychle. Vypadni odsud! Mě nejvíc štve to, že já mám málo hápek prostě a on... Nebo nemálo hápek, málo životů, jo? Wow, co to sakra bylo? To byl jak nějaký Hulk smash, jo? No dobrý, jako toho to bude celá ještě zajímavý. Já budu asi po něm střílet tou brokovnicí, protože já to jinak nevidím. Ta brokovnice proti němu je docela dobrá. Nebo není? Jo! Jo! Je to tam! Dobrý, dali jsme teda, dostali jsme se teda do druhého patra, což jsem teda dosáhl dost rád. A už teda víme princip hry, my musíme najít vždycky prostě dva klíče, který nám odemknou boss roomku. A v boss roomce samozřejmě máme, no už tady po mě jdou, super, máme nějakého dobrýho velkého bosse, no. Což je teda jako superový. A zajímalo mě teda, že tam byl ten Frankenstein, to bylo fakt jako peckový. Takhle jako vytvarovaný Frankenstein, to bylo fakt jako super, ty kráso. Pojď sem. Ježíš, já se netrefím, já jsem fakt dement. Dobrý, je po něm. Tak, já se najím. Ale tyjo, jsem fakt jako rád, že jsme se dostali do druhého kola. Ale stejně si myslím, že já tady moc jako dlouho nepřežiju, protože, no víte co, já mám jenom jeden život, hej. Který už mám teda jakoby tečko. Já tady fakt asi budu má běhat. Hele, klíč. Nice. Jeden ze dvou jsme získali, takže super. A tady máme teda hodit zase samozřejmě 16 cross dustu a získáme nějakou speciální zbraň. Takže já tady teď jenom pozabijím. Dejte mi malinkatou chvilku. Nazdar. Hodíme tam 16 cross dustu. A bude zábava. Čus. What? Tak co to je? What? Flame lantern? Normálně, že prostě zapálíte. Tak to je dobrá věc. Dobrá věc, jo? To beru, lidi. To berem. Pokračujem dál, prostě pokračujem dál, kašleme na ně.
Já půjdu tady těho tím směrem, pokud se teda aspoň nevracím. Nevracím se tady. Jsem to nevybral, takže. Jo, takovýhle custom zbraně lidi, to se mi fakt jako líbí. Musím říct, že tohle je fakt pecka. Tohle je fakt, tohle je věc, co se mi na Minecraftu strašně líbí, že si můžete takhle nakustomizovat prostě co chcete. To je nejlepší, co může být, ty kráso. Ale dobrý, zatím teda tady nevidím vůbec nic. Au, další! Yes! Máme boss roomku odemknutou, lidi, jdeme na bose. Jdeme na druhý bose, tentokrát to bylo daleko rychlejší než předtím. A jdeme rychle na bose, akorát musíme najít boss roomku, která bude podle mě někde blízko, já jsem ji tady někde viděl, hej. Tady to někde, tamhle je boss roomka. Yes, rychle tady, ne to není boss roomka, nebo, ne tady je tady akorát ten. Tam je akorát upír, to jako fakt se mi nechce za ním ujít, ale tady někde bude boss roomka na 100%, věřím v to lidi. Prostě tady to někde musí být. Rychle dejte mi tohleto, to si vezmu, hledám tam dvě čestky. Dobrý. 12 chlebů jsme získali, dobrý. Proč ne? Tady se kouknu, jestli to náhodou nebude někde tady. Oh, další zbraň! Pokud se nemýlím. Počkat. Raz, dva, tři, čtyři. Dobrý, máme 16. Spectral! What? Spectral Sight! Má to knockback, ty kráso, a nevím, co to sakra dělá. Podle mě to bude dávat nějaký hity určitě. Ale to bude super. Wow, dobrý knockback. To je dobrá věcička. To je dobrá věcička, lidi. My ale zdrháme pryč. Protože já se nechci nechat zabít od nich. A kdybych se tady s nima teďko mordoval, tak by to hrozně dlouho trvalo, by the way, jo. Takže nebudeme to prostě jak dělat, jo. Dobrý, nejdu za mnou, to je v pohodě. Já se teďko rychle najím. Hej, co je to tady, to je další klíč? All keys found, WTF? Já jsem našel ještě další klíč prostě, WTF? Hele, to je nějaký portál. Dobrý, kam je to portlo? Doufám, že někam, kde teda se... Jo, je tady boss roomka. Tak jo lidi, koho máme tentokrát za bose? Ukažte mi to. Master Mummy. No jo, je to teda mumie, jak jsem si předtím myslel. Tam jak jsem viděl na začátku prostě takovou tu postavu, tak to teda byla mumie. A já ji můžu... Ne, já hořím. Do hajzlu. Dobrý, už nehořím. Ona má teda radost, když nás teda může vzít do rukou, jo. Ta mumie, co tak koukám. Což mě se teda jako moc nelíbí, ale já ji takhle můžu krásně zapalovat, což mě se teda zase líbí, musím říct. Jejda, máte za mnou. Jejda. Asi vezmu takhle tohoto věcičku. Ona se zneviditelnila? What? Ona je neviditelná. Ní můžu takhle odhazovat. Ne, sakra, kam se podělá? What? Já mám malhápek lidi. Zhebni sakra, mumie podělaná. Kde je půl hápka? Ne, dvě hápka mám, do hajzlu. Jak to mám udělat? Můžeš zhebnout. Půl hápka mám, nech mě bejt. To si děláš legraci. Tak to vidíte lidi, umřel jsem teda na druhém patře. Bohužel teda ta mumie byla teda dost na mě silná. A nakonec jsem to prostě nedal, no. Bohužel jsem to nakonec nedal, omlouvám se. Ale já si myslím, že pro dnešní video by to tak i tak stejně dost jako dneska stačilo, protože nechtěl bych to stejně dělat moc extra nějaký dlouhý. Tenhle ten maze je vždycky úplně totálně jiný a dává vám to snad možná i jiný bose, což já ani momentálně teďko nevím, ale je to možný, nevím. Nicméně těch bosů je tam spousta, takže se rozhodně můžete těšit, pokud si tuhletu minihru chcete zahrát, tak na 100%. Je tam spousta dalších bossů, jo. Ale tohle už bude pro tohoto videjko všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Tak jo, čus.